Dobrý večer, vítejte na poslední konferenci. Nejprve zhodnotí zápas. První má slovo Daniel Tvrzník. Já nevím proč, ale dneska jsme bohužel první dvě třetiny vůbec nebyli v zápase. Tam jenom byla náhoda a štěstí, že jsme byli dole o jeden gol jenom, protože tam jsme vůbec nehráli. Až ve třetí třetině jsme se do toho zápasu trošku dostali. Vyhráli jsme pár osobních soubojů, dali jsme vyrovnávací gol, to nás trošku nakoplo a pak bohužel hloupá chyba, námaz, gol na 2-1 a bohužel zbytečnýma foulama jsme se v závěru připravili o tlak, takže Jihlava zaslužně postoupila, vyhrála dneska a já jim gratuluju a přeju hodně štěstí v dalších kolech. Děkuji moc, jak hodnotí zápas domácí trenér Viktor Ujčík? Tak v prvním případě musím pogratulovat týmu, protože jsme tu sérii chtěli zvládnout ve dvou zápasech, to se nám povedlo. Ten první na Slávii, to tam se hrálo pro nás i štěstí nějakým způsobem svoji roli, ale jak se říká, štěstí přijde připraveným a dneska tady jsme, myslím, předvedli velmi, velmi dobrý hokej. Bohužel zase nějaká naše neproduktivita udržovala pořád soupeře ve hře. Já teda musím pochválit golmana soupeře, který opravdu odchytal vynikající zápas, ale jak říkám, je naštěstí nám Berry v těch důležitých okamžicích dokázal taky pomoct a jak jsem říkal týmu, budeme muset zařadit do našeho playbooku v obranu, když hrajeme 5-3 přes silovku, protože to, co se dělo na konci, to bylo úplně mimo moje chápání a jak říkám, jsme hrozně rádi, jsme to zvládli a postupujeme dál. Děkuji, pánové, pojďte ještě zhodnotit celou sérii, je to krátké, to všetklo na dva vítězné zápasy, takže pane Tvrzníku, co rozhodlo o tom, že vám končí sezona? Zkušenost a produktivita jihlavských hráčů, prostě byli kvalitnější v koncovce než my a já myslím, že prostě zaslouženě postoupili, jo. Prostě měli závěr sezony výborný, my jsme dohrávali základní část trošku v útlumu a ten první domácí zápas jsme odhráli dobře, bohužel jsme ho prohráli a bylo vidět dneska ty první třetiny, že nás to asi trošku zlomilo. Jenom si neodpustím, vůbec nerozumím tomu, kdo vymýšlel ten plán toho závěru té ligy. Jo. My jsme odehráli, já nevím, kdyby jsme hráli zítra, tak jsme odehráli 8 zápasů nebo 6 zápasů za 9 dní a hnedka jít na čtvrtfinále. To je prostě za mě nesmyslně nahuštěný ty zápasy, ale s naším úzkým kádrem, kdy jsme prostě většinu těch zápasů v závěru hráli o bytí a nebytí před kole a prostě na krev a prostě ty síly prostě rozhodně nám prostě odcházely, to bylo vidět. Co rozhodlo podle vás, pane Ujčíku? Tak, jak bylo řečeno, já si myslím, že jsme byli lepší a zkušenější tým, který mu to i nějakým způsobem přálo štěstí, ale určitě co hrálo i podstatnou roli, takže se vlastně před touhletou minisérií zranil vlastně Lothar, který je hrozně důležitý hráč pro Slavii a ono by to všechno mohlo úplně vypadat jinak, ale jak říkám, my jsme hrozně rádi, že jsme takhle zvládli, protože vlastně ve středu nám začíná čtvrtfinále a máme hrozně málo času si, jak se říká, vylízat nějaký rány a připravit se na dalšího soupeře. To jsem se chtěl zeptat poslední otázkou, začíná vám čtvrtfinále opět v Vsetín, po třetí za poslední tři playoff, takže co od série čekáte? Boj, každopádně Vsetín měl teďka nějakou pauzu, určitě bude natěšený a hrozně důležitý bude, jak zvládneme první třetinu prvního zápasu ve Vsetíně. Dobrá, děkuji vám, pánové, dotazy. Já bych se jenom zeptal na oba trenéry pro vás. Ve dvou zápasech jste tuším měli tři hráče vyloučené za faul na gólmana, úplně asi neobvyklá situace a pro pana Ujčíka. Budete v dalších zápasech třeba víc i bránit, nebo hráči se zaměřovat na to, aby víc ochraňovali Adama, protože těch zákroků na něj bylo docela dost? Já jsem rád za tuhle otázku. Já Adama jsem měl 2 roky v Litoměřicích a přesně tyhle situace on vyhledává. My jsme na to před tou sérií kluky upozorňovali, a že prostě bude chodit do předbrankového prostoru, že bude si chodit pro fauly, což se potvrdilo. Třetí faul na něj, nebo ten poslední, který byl vyloučený, Dušan Žovinec, teď v závěru, ano, beru, naše nesmyslná chyba, Dušana Žovince konkrétně, najel do něj úplně zbytečně, ale faul Pavla Mrni i první faul dneska, myslím, Honzi Kerna, si myslím, že prostě si byl proto Adam vyloženě šel. A říkám, my jsme na to upozorňovali, kráče, bohužel jsme se toho nevyvarovali, říkám, Adama znám, pamatuju se takhle, chodí si proto a proto bych, je to naše hloupost, jednoznačně. Budete ho hlídat víc nebo hráči? Jako to,
Já nevím, jestli se tohle dá nějakým způsobem ohlídat. Já si myslím, že to je spíš práce pro rozhodčí, který by na to měli být daleko, daleko přísnější. A už prostě v první třetině tam bylo nějaké seknutí do hrudníku a já vím, že to třeba je neumyslný nebo něco, ale jestliže golman drží puk a dostane sekeru přes hrudník, tak ať je jaká je, prostě tohle to je nedovolený zákrok. A potom o to vlastně všechno začíná se odvíjet a začíná být taková ta podrážděnost, nevraživost a zbytečně to vneslo do toho druhého zápasu náboj, který tam vůbec nemusel být, kdyby to bylo líp zvládnutý.